Mě velice mrzí, že z toho klání vypadl podnikatel Karel Janeček, protože já jsem doufal, že do toho vnese prostě nějaké neocelé pohledy. Přece jenom on je zástupcem té generace podnikatelů, kteří si to vybudovali sami na zelené louce. Nikde nic neprivatizoval, ani prostě nekupoval nějaké prostě podivné státní podniky. A zase kolem něj byly jiné kontroverze? Pak byly kontroverze s mnou ženstvím, skákal padákem, ale já si myslím, že to je docela milé. To jako je, něco podstatně jiného, než třeba podepsat spolupráci s STB, případně někde prostě zprivatizovat něco za velice podezřelých podmínek. Jo? To znamená, myslím, že lidé vnímají, že je excentrický, ale myslím, že nikdo nepochybuje o tom, že je čestný, že je upřímný, že nelže, nekrade a tak dál.